Hello boys and girls, vítám vás u dalšího videa. Procvičíme si nejprve čísla od 10 do 20 a potom se vrhneme na něco pěkného, to vás bude bavit. Tak, budu ukazovat, I'm going to point a number and you are going to say the number, ok? 18 12 19 15 20 11 13 14 16 and 17. A připomeneme si písničku s prstíky, jo? A tam se zopakujeme čísla od jedničky do deseti, jo. One little, two little, three little fingers, four little, five little, six little fingers, seven little, eight little, nine little fingers, ten little fingers on my hands. A jdeme zpátky. Ten little, nine little, eight little fingers, seven little, six little, five little fingers, four little, three little, two little fingers, one little finger on my hand. Tak, vzpomněli jste si, chválím. Teď se vrhneme na něco, co jsme se učili v minulé hodině. Na otázku, have you got a skateboard? Yes, I have. No, I haven't. Zeptám se Barči. Barča. Have you got a boat? A můžete si odpovědět, ale všichni. Zeptám se třeba Honzíka. Honza, have you got a kite? A kite? Yes, I have. No, I haven't. Tak, Táňo, are you ready? Táňa, have you got a ball? For example, a blue ball? Tak, teď se zeptám obou Adélek. Have you got a car? A car? Tím jsme si zopakovali otázku pomocí have got. Co to znamená? Mít. Já mám. I've got a bike. For example, třeba. I've got a bike. Tak. A na tomto principu bude i hra, kterou si zahrajeme nyní. Možná, když se mi to podaří tady zmáčknout. Ještě ne. Šup. Podívejte se. Tak. Polly se ptá Jacka. Tuhle hru už znáte. Máme tady 6 obrázků. Jack si jeden z nich myslí a Polly se ho dotazuje a chce zjistit, který obrázek si myslí. Máme tady 6 dětí, Joy, Sally, Ben, Ella, Tom and Tina a oni mají nějaké předměty. Důležitá věc k této hře je big and small. Big je velký, small je malý. Takže třeba a big ball, a big ball, a small ball, a small ball, big ball and a small ball. Velký míč a malý míč. A ještě si to uděláme složitější. A big blue ball and a small yellow ball. Velký modrý míč a malý žlutý míč. A ještě si to uděláme složitější. I have got a big blue ball and a yellow small ball. Ještě jednou. I have got a big blue ball and a small yellow ball.
Takže v tomto pořadí budeme popisovat věci. Já mám velký modrý míč. Neřeknu, já mám modrý velký míč. Velký modrý. Nejdřív jak je velký, potom jak je modrý, jak vypadá. Já mám malý žlutý míč. Ano, takže si to procvičíme. Velké červené auto. A big red car. Malý zelený drak. A small green kite. Velký fialový skateboard. Velký, a big, fialový, purple skateboard. Malá oranžová loď. Pozor, tady bude an orange. No vlastně ne, protože tam bude nejdřív big. Malá, tak se tam bude ani big. Ještě, že já tady mám tu kameramanku Lenku Koprnovou, která mě radí, kdybyste ji viděli, jak se snaží za tou kameru, a já jí děkuji. Takže prosím vás, sama pro sebe si zopakuji, že jsem řekla malá, jaká loď? Oranžová, malá oranžová loď. Takže a small orange boat. Tak, a teď ještě, aby jsme to napravili, dáme si malý hnědý míč. Zkuste. A small brown ball. A otázka bude, have you got a small brown ball? Takže vyzkoušíme si podle vzoru. Poli se ptá otázkou. Have you got a big red kite? Have you got a big red kite? Máš velký červený, máš velkého červeného draka? A Jack říká, no, I haven't, nemám. Takže v tuhle chvíli už se nemusíme dívat na tyto tři obrázky, protože víme, že nemá velkého červeného draka. A Polly pokračuje a dívá se tady na ty tři obrázky. Have you got a big blue ball? Have you got a big blue ball? Máš velký modrý míč? Yes, I have. Aha, takže to budou tyto dva obrázky, protože tady není velký modrý míč. Jo, tyto dva. A Polly pokračuje. Have you got a small brown boat? Have you got a small brown boat? Kde je malá hnědá loď? Máš malou hnědou loď? A on odpovídá, yes, I have. No, takže z těchto dvou obrázků je malá hnědá loď jenom tady. Malá hnědá loď jenom tady. Takže, aha, you're Ben. Aha, ty jsi Ben. A Jack může už odpovědět jenom, yes, I am. Já jsem. Tak, normálně, když byste byli ve třídě, tak byste teďka pracovali ve dvojicích, že jo? Jeden z vás by se ptal, myslel by, ne, jeden by si myslel obrázek, druhý by se ptal a pak byste se vystřídali v rolích. A teď já přemýšlím marně, jak toto cvičení udělat. Co kameramanka zvládne otázkou, bude muset. Takže, já si myslím obrázek. Kameramanka se pokusí dotazovat se mě, a já budu odpovídat a vy budete hádat, co si myslím za obrázek. Ano, zvládne to kameramanka. Tak, Jana. Mm-hmm. Have you got a small green kite? No, I haven't. Mm-hmm. No. Have you got a big blue ball? No, I haven't. No. Have you got a big purple boat? Yes, I have. A teď stop. Schválně, kameramanka si myslím, že už to ví. A jestli yes. To víte, už i vy. Takže kdo si myslíte, že jsem?
Jestli jste moc nerozuměli poslechu, vraťte si ho znova, jo? A teď správná otázka. Do you know? You are Ella. Yes, I am Ella. Yes. Tak a teď si to vystřídáme. Kameramanka Lenka Koprnová si myslí obrázek a já budu se dotazovat i otázkou have you got? A vy se mnou zkusíte poznat, koho si myslí, ok? Are you ready? Yes. Ok. Víš obrázek? Ok. Have you got a big red kite? No. No. I haven't. No, you haven't. Okay. No big red kites on these pictures. Okay. Have you got a small green kite? Yes. Okay. Okay. Have you got a small yellow ball? Yes. Oh, yes. So, are you Tina? Oh, yes. Okay. Tak, teď jsem to ale dětem prozradila, takže zkusíme ještě jedno kolo, jo? Ještě, dobře. So, Lenny, dobře. Please. Yes. Okay. Have you got a big red kite? Yes. Okay, big red kite. Okay, big red kite. Have you got a small yellow ball? No. No. So, have you got a big blue ball? Yes. And have you got a small brown ball? Yes. We know it's... Are you Sally? Yes. Okay, good job. Takže, takhle si to doma můžete ještě procvičit s mamkou, s taťkou. Už jste pochopili pravidla a my teďka se podíváme do pracovního sešitu. Please open your school book, your activity book at page 44 and look at this exercise 1. Tak, je to poslech, já vám ho teďka pustím. Vaším úkolem bude dobře poslouchat a poznamenat, komu patří tyto předměty. Jestli Jackovi, Daisy, Gregovi nebo Polly. Ano, takže posloucháte a nějakým způsobem si zaznamenejte, komu co patří. A já jdu na jí poslech. Activity book, page 44. Listen and match. Hello, I'm Jack. I've got a big kite. And I've got a small plane. I'm Daisy. I've got a big ball. I've got a small kite. I'm Greg, and I've got a small boat and a big plane. Hello, I'm Polly, and I've got a small ball and a big boat. Takže opět, kdo potřebujete poslech ještě jednou, jakože asi ano, tak si vraťte video, znova si to poslechněte a udělejte si kontrolu. Tak, ten, kdo ale to stihl, nebo už je tady znovu po tom druhém poslechu, tak si teďka jenom v rychlosti řekneme, komu co patří. Takže, míč patří malé Daisy. Malá loď patří Gregovi. Malé letadlo Jackovi. Malý míč, Polly. Malý kite, Daisy. Velká loď patří Polly. Velké letadlo Gregovi. A velký drak patří Jackovi. Gratuluju těm, kterým se to podařilo, komu ne a měl velké chyby, puste si poslech znovu a teď vám to půjde lépe. Jo, nebo pochopíte tomu lépe, když už budete vidět vlastně ty výsledky. No a váš domácí úkol je tento. Přečtete si text, na základě toho textu vybarvíte daný obrázek. Takže já vám ho jenom rychle přečtu a potom už sami. Přečtete znovu si sami, jo? Takže. I've got a big black dog and a big brown dog.
I've got a small black dog and a small brown dog. I've got three small white dogs too. I like dogs. Takže přeji vám hezký zbytek dne, ať se vám dílu daří a budu se těšit zase na vaše mailové zprávy. Bye bye!